USA provokují Rusko, po havárii Reaperu letí dron RQ-4 Hawk 100 km od Krymu. Tak je dnešní titulek. Já vás zdravím a vítám vás na kanálu Vplyv. USA obnovily sledování nad Černým mořem poblíž Ruska. Globální dron Hawk letí 100 km od Krymu. Vývoj po srážce ruského letadla s dronem MQ-9 Reaper. Napětí mezi Ruskem a USA vyvrcholilo po havárii dronu MQ-9. USA nyní znovu vyzvali Rusko, když obnovili dohled nad Černým mořem. Pentagon vyslal dron RQ-4 Global Hawk na misi do nestabilního regionu. To se stalo 17. března. Uvedla zpravodajská stanice RT s odvoláním na údaje z webových stránek o sledování letu. RT News také uvedla, že americký dron kroužil 2 hodiny nad rumunským vzdušným prostorem nad Černým mořem. Americký dron Global Hawk letěl ve vzdálenosti nejméně 100 km od Krymu, jak uvádí RT News. Co se stalo 14. března? Dvě ruské stíhačky zachytily americký dron MQ-9 Reaper nad Černým mořem. Dron se zřítil do Černého moře poté, co ho stíhačky údajně na něj vypustily palivo. Rusko obvinilo USA z toho, že jeho dron letal v zakázaném vzdušném prostoru. Moskva uvedla, že americký dron havaroval v důsledku ostrého manévrování. A naopak Washington obvinil Moskvu z úmyslného poškození amerického dronu. Incident vyvolal obrovské riziko přímé konfrontace mezi USA a Ruskem. Vedl také k diplomatické roztržce, když si americké ministerstvo zahraničí předvolalo ruského vyslance. Jednalo se o první přímou konfrontaci mezi USA a Ruskem od války na Ukrajině. Ruský vyslanec Anatolij Antonov tehdy prohlásil, že USA nemají co létat v blízkosti Moskvy. Kreml rovněž oznámil blahořečení obou pilotů, kteří se incidentu zúčastnili.